Vítejte na iFilm Interview. Ráda bych dnes přivítala u monitoru publicistku, dokumentaristku a pedagožku Moniku Horsákovou. Dobrý den, Moniko. Dobrý den. Dostala jsem na vás kontakt z Kvekve studia Ostrava, se kterým jste spolupracovala na mimo jinak na knize animace z Ostravy a na studentských filmech. Tak jsem si říkala, fajn, dneska se pobavíme o nějakých filmečcích, o studentech a tak dále, jenomže pak jsem začala o vás číst a celou noc včera jsem prostudovávala všechno, co o vás se napsalo a říkala jsem si, tak to asi nebude jenom o filmečcích a vlastně nevím, kde začít, jo. Tak to vezme postupně. Jste vedoucí ústavu filmové, televizní a rozhlasové tvorby na Filozoficko-přírodovědecké fakultě Slezské univerzity. Do toho dramaturgujete Mezinárodní diskuzní fórum Melting Pot v rámci festivalu Colors of Ostrava. Jste členkou okrašlovacího spolku Za krásnou Ostravu, dramaturgyní ostravského klubu Fiducia, píšete knihy, natáčíte dokumenty. Vytvořila jste se svými kolegy audioknihu od slovenských spisovatelů. A tak dále, nemáme často všechno vyjmenovávat. Můžu se zeptat, která z tady z těchto aktivit je vám srdci nejbližší, která vás nejvíc uspokojuje v životě? To je složitá otázka. Já teda jenom mírně budu korigovat ten seznam. Dramaturgyní Mezinárodního diskusního fóra Melting Pot jsem byla do loňského roku. Já jsem se rozhodla si letos dát trochu pauzu, takže letos sice fórum ani neproběhlo, ale Melting Pot samozřejmě má nějaké další aktivity, na kterých v tuto chvíli nespolupracují. Takže to jenom pro upřesnění, že tato práce už je za mnou, byť byla několika leta a dělala mi velkou radost. Mm-hmm. A jinak já nemůžu asi říct, co je mi nejbližší. Ono je to asi stejné jako vždycky u všech lidí, kteří něco vytvářejí, že vám řeknou, že to nejbližší jim to, co zrovna dělají teď jako naposled, nebo co mají zrovna rozděláno, čím žijou, tak u mě je to asi podobné. Takže my v tuto chvíli dokončujeme nějaké další audioknihy pro náš projekt Česi počúvajte, což je projekt audioknih ve slovenštině, opatřených také slovníčkem diferenčních slov. A já v tuto chvíli dokončuji v postprodukci audioknihu povídek Michala Hvoreckého Čierny Leu, což jsou takové velmi sarkastické, ironické, fantaskní povídky, které se zaměřují na globální problémy 21. století, jako je migrace, jako je klimatická krize a tak dál. Takže tím teď žiju a to je mi v tuto chvíli nejbližší. Ale samozřejmě stejně blízké jsou mi dlouhodobé projekty, na kterých pracuji, ať už to jsou právě projekty pro ostravskou Fiducii, jako jsou ostravské kulturní stopy, což je taková virtuální kronika města. Zrovna v pondělí jsme byli natáčet v knihovně Domu umění, kde před 11 lety vznikla sbírka bibliofilií, zejména tedy ostravských nebo regionálních bibliofilů, a bylo to velmi zajímavé a krásné natáčení s krásnými artefakty. Takže to jsou teď takové třeba dva projekty, kterými žiju nějak intenzivněji, takže teď zrovna jsou mi bližší, ale myslím si, že jinak mě vlastně zajímá úplně všechno, co nějak vzniká, co má podle mě nějaký smysl, co může zanechat nějaký odkaz, co je tvůrčí, a skoro bych řekla, že je to takové moje prokletí, protože já bych prostě chtěla ze všeho nejradši být úplně u všeho, ale to samozřejmě nejde. No. To vás úplně zcela chápu, mám to podobně. Vy jste vlastně na začátku roku 2020 začali pracovat na té virtuální kronice města Ostravy, takže teď už se to chýlí ke konci, nebo v jaké fázi to je? My jsme na ostravských kulturních stopách začali pracovat na konci roku 2020. Byl to jeden z takových nápadů, co bychom chtěli dělat v
filmového v době pandemické a nějak to sdílet s ostatními. No a nakonec jsme měli na první dva díly, první byl věnovaný paláci Elektra, druhý podchodu pod Frýdlantskými mosty. Měli jsme na ně tak dobré ohlasy, že jsme v tom začali pokračovat a měl by to být projekt dlouhodobější, určitě na tom chceme pracovat. Minimálně třeba v následujících 3-4 letech, ale možná i potom, protože těch zajímavých míst a zajímavých skutečností kolem Ostravy a její kultury je opravdu hodně. Mě teď napadá, já jsem rodila Ostravačka z centra Ostravy, kde jsem vyrůstala, takže mám prochozený každý vchod a každou střechu. A vždycky mě neskutečně zajímala, svým způsobem vzrušovala v tom věku Farská zahrada na Černé Louce. Máte taky něco k tomu připravené nebo chystáte kolem toho něco? My se v tuto chvíli k Farské zahradě asi film natáčet nechystáme, i když to se nikdy takhle nedá říct, jenom teď ho nemáme na tom seznamu. Ale jako okrašlovací spolek za krásnou Ostravu jsme připravili k Farské zahradě informační panel, který je vyvěšený, pokud se nemýlím, u vchodu do studia televize Noé, tedy u vchodu do telepáče. A jinak já naproti Farské zahradě bydlím, takže její proměnu jsem měla vlastně celou tu dobu před očima. Dokonce na našem okně byl fotoaparát z Kvekve studia, který zaznamenával proměnu Farské zahrady časozběrně. No jo, tak je to, ta proměna je samozřejmě fajn, ale jako člověk, který bydlí vedle té zahrady, mám samozřejmě k té proměně nějaké výhrady třeba. Opravdu nemám ráda tamní akustické hračky, které milují nejenom všechny děti, ale i všechny dospělí. No. Tak to asi dokážeme pochopit. Jo, tak tam jsou takové trubky, na které se skáče, takové pouštářky, na které se skáče a oni troubí a podle toho, jak je člověk těžký, jakou silou na ně skočí, tak podle toho oni troubí a začínají troubit už v 9 hodin, když tam přijde první školka a končí ve 3 ráno, když tam ještě chodí z přilehlých klubů lidé potom taky skákat. No, tak co vám budu povídat? Když žijete vedle toho, tak to jako úplně příjemné není, když jako chápu záměr architekta, který chtěl tu Farskou zahradu takovýmto způsobem oživit, ale nedá se nic dělat, no tak člověk si zvykne na ledacos. Já jsem chtěla se ještě v rámci té Ostravy zeptat, vy už jste to tady zmínila, ten zkrášlovací klub, což je zajímavý název, evidentně má asi nějaký historický podklad, jestli byste nám to vysvětlila. Je to okrašlovací spolek, který se jmenuje Za krásnou Ostravu. Navazuje na takovou prvorepublikovou tradici okrašlovacích spolků. Já vám teď neřeknu úplně přesně, kdy vznikl, protože nenosím to datum v hlavě, ale už to teda bude, řekněme, nějakých možná 9-10 let. A je to spolek lidí, kteří tak nějak jsou volně sdružení, jsou to lidé nejrůznějších odborností a profesí, jsou tam vysokoškolští pedagogové, středoškolští pedagogové, je tam řada třeba teoretiků umění, historiků a dalších lidí. Jsou to lidé z okruhu kolem antikvariátu a klubu Fiducia. A my se tak scházíme a v rámci těch okrašlovacích akcí, tedy okrašlujeme město, jeho veřejný prostor, staráme se třeba o náměstí doktora Edvarda Beneše, kde jsme udělali nějaké bylinkové květináče, kde jsme udělali nějaké lavičky, politickou stezku. Postarali jsme se vlastně o vitráže bývalého domu Ostravice a textilia, které byly prázdné, nyní je tam galerie in vitro.
různě děláme právě ty informační cedule na zajímavá místa, pamětní desky různým rodákům a tak dál a tak dál. Ty aktivity jsou poměrně široké a všechny vlastně vznikají v rámci toho spolku a v rámci jeho spolupráce s antikvariátem a klubem Fiducia, popřípadě s dalšími institucemi, hodně s námi třeba spolupracuje Archiv města Ostravy a tak dále. Možná bych ještě zmínila jednu takovou velkou věc, o kterou se zasloužil právě okrašlovací spolek a antikvariáta klub Fiducia, a to je zrestaurování několika plastik se sympozí prostorových forem, které jsou v sadu Milady Bohorákové a které byly v dost neutěšeném stavu. To si myslím, že je taková velká věc, která je hodně vidět a kterou by stálo za to zmínit. Já bych ještě ráda zaběhla do tématu filmečku, který jste mi poslala a který bychom rádi pustili divákům. A to je Láska za času korony, což je evidentně teda tvorba vašich studentů, vaší katedry, předpokládám. Je to film a je to absolventský bakalářský film jedné z našich studentek, nyní tedy už absolventek, protože v září státnicovala. A je to taková čerstvá věc, takže proto jsem vybrala zrovna tenhle film. Dear Houston, I am struggling to find real words to tell you in a world that feels so unreal. Leaving you and everyone I deeply loved day to day behind definitely felt unreal. I landed just a few hours before they closed our planet. When I returned, there were people wearing strange masks, locked in their houses. I didn't recognize the place I knew so well. I felt like Alice in Wonderland, falling into the rabbit hole. Dear Debbie, things on my planet feel like they're in a constant state of off and on. The freedom and limitation of quarantine opens up a whole new galaxy of ways to spend my free time. And many new ways to waste it, too. I'm either doing everything or doing nothing. You know me. As soon as I have all the time I need, I feel like I'm going to run out. Já jsem se přiznám, ten film se jmenuje Láska za času korony. A člověk tak hrozně nerad přijímá v době korony cokoliv, co se korony týče, takže jsem byla taková jakože rozladěna z toho, ale musím říct, že jak jsem se zahradila do toho snímku, tak mě naprosto uchvátil. Jsem ho zhledla jedním dechem a že byl tak milý, poetický a nádherně pozitivní v tom konečném důsledku, jako, že mi to hrozně pohladilo na duši, takže bych to určitě všem divákům doporučila. To vlastně příběh Debory Macíkové a Houstona Coleyho, říkám to dobře, kteří jsou teda autoři scénáře, režie a oba dva jako kdyby dokumentární formou zprostředkovávají divákům svůj milostný vztah na dálku Amerika v setí nebo Česká republika. A jak s tím filmem teďka budete zacházet dál, protože mi připadá, že je vyloženě zralý na nějaké ocenění. No, tak samozřejmě ho budeme posílat na nějaké festivaly. Už o něj projevila zájem i nějaká streamovací platforma ve Spojených státech, která se o tom dozvěděla přes sociální sítě a profil právě Houstonův. Mm-hmm. Je to takový film, který vlastně vznikl zajímavým způsobem. Houston s Debbie se seznámili v Anglii a vlastně těsně před tím prvním lockdownem spolu začali chodit a Debbie se musela vrátit do České republiky a od té doby vlastně, protože jsou oba filmaři, tak si začali posílat takové videodopisy. A Debbie potom přišla s tím, že by vlastně něco s těmi videodopisy chtěla dál dělat a že by tím chtěla absolvovat studium a domluvili jsme se, že se z toho udělá takový poetický dokument,
s tím, že vlastně v něm nebudou jenom ty dopisy, ale že zároveň oba budou zaznamenávat, co se kolem nich děje. Kolem Debby se samozřejmě děly hlavně ty věci kolem pandemie. Ve Spojených státech ještě navíc v té době taky byly nejrůznější demonstrace za práva Afroameričanů a tak dál. Takže to všechno v tom filmu je nějak zaznamenáno a mezi tím jsou tam ty politické dopisy, které jsou podle mě opravdu jak obsahově, tak vizuálně strhující. A já už jsem ten film viděla jako jeho dramaturg opravdu hodněkrát, ale vlastně pořád mě dokáže vtáhnout a pořád jsem schopná ho sledovat jedním dechem. A musím říct, že pokaždé, když se na ten film dívám, tak stejně mi na konci ukápne ta slza. Takže pro mě má ten film jako opravdu velké kouzlo. Ta spolupráce s oběma byla moc zajímavá a pěkná. Myslím si, že se z nás svým způsobem stali i trochu přátelé, takže má ten film pro mě nějaké kouzlo a proto jsem ho vybrala, protože ho považuji za velmi silný a vlastně není to úplně, bych řekla, typický představitel dokumentárního filmu. Není to úplně typický představitel filmů, které vznikají o té pandemické situaci, která nás teď obklopuje už vlastně druhý rok. A je to pohled na tuto situaci trochu jinýma očima, z jiné perspektivy. A hezké samozřejmě pro mě je, že ten vztah jim prostě vydržel a snad teda neprozradím moc, když řeknu, že se před měsícem vzali. Tak úplně, ještě nastavba na to tak příjemný konec, ještě tady tohle, tak to je nádhera. Dear Debbie. Máte takových šikovných studentů na katedře víc? Určitě u nás na ústavu si myslím, že v každém ročníku máme několik velmi šikovných studentů. Každý samozřejmě je talentovaný na něco jiného, ale myslím, že třeba za poslední dva roky se nám opravdu urodila řada velmi zajímavých snímků. Ústav filmové, televizní a rozhlasové tvorby, jak dlouho on vůbec jako funguje? My jsme vznikli v roce 2010, tehdy jako oddělení audiovizuální tvorby pod jiným ústavem. Byli jsme zařazeni pod Ústav bohemistiky a knihovnictví, protože v té době už tam fungovalo oddělení kulturní dramaturgie se zaměřením na divadlo. A loni, ano, v roce 2020, na jeho začátku, jsme se z tohoto ústavu vydělili už jako samostatný ústav. Kolik absolventů ročně vyjde váš ústav, vaši školu? No, máme bakalářské i magisterské studium, takže zatím tedy jednoho oboru audiovizuální tvorba, takže v průměru je to nějakých třeba 15 studentů, někdy míň, někdy víc podle počtu studentů v ročnících a uvidíme, jak to bude dál, protože požádali jsme o nějaké další akreditace dalších oborů nebo studijních programů, takže třeba časem bude těch absolventů i více a věřím, že se ten ústav bude nějakým způsobem rozvíjet. Je to zatím tak, že ten obor nabízí nějaký společný základ a potom se v rámci různých výběrových předmětů, volitelných předmětů, mohou studenti dále specializovat. A zatím se nám to osvědčilo. Zatím je to tak, že mnohdy ti studenti přicházejí třeba do prvního ročníku s představou, že by chtěli psát scénáře a nakonec je uchvátí třeba střih. Jo. A díky tomu, jak je to studium postavené, tak vlastně oni ještě mají nějaký čas na to, aby se jako utříbili, co vlastně chtějí dělat, čemu se chtějí specializovat. Ale je to i tak, že i když se třeba na něco specializují, tak pořád mají poměrně silné zázemí i v těch dalších oborech. Takže když potom třeba
přijdou do praxe a uvolní se někde nějaké jiné místo, tak můžou dělat i něco mimo tu svoji úplnou specializaci. Takže většinou jsou všichni schopni taky třeba dramaturgovat, chytit do ruky kameru, stříhat, dělat asistenty zvuku a tak dál, že vědí i o těch dalších profesích lecos, což jim jednak jako umožňuje lepší komunikaci s těmi dalšími profesemi, ale zároveň nejsou úplně vázáni jenom na jednu specializaci. Což je v tomto oboru hrozně důležité rozumět všemu a být takový jako renesanční člověk v tom filmovém světě, že? Aby člověk věděl a mohl zastoupit. A mnohdy se ty role kryjí, že? Takže musí být kameraman, režisér a scenarista v jednom téměř a dají se už vytvářet dobré věci. No, to samozřejmě je užitečné, ale ono je potom dobrá samozřejmě i ta jako specializace do hloubky v jedné věci, pokud se jí člověk chce věnovat, ale ten všeobecný přehled o tomto oboru si myslím, že je užitečný. Takže my tím začínáme a potom se lidé specializují. Pak se můžou samozřejmě ještě více třeba specializovat v magisterském studiu. Z toho výčtu věcí, které jsem o vás četla, mě i zaujala vaše aktivita stran zavádění moderní poezie do škol, což je projekt v nějakých vizualizací básní, což si moc nedokážu představit, ale asi nejspíš je to nějaké jako natáčení krátkých filmů na základě nějaké poezie, kterou tímto přibližujete těm studentům, je to tak? Je to takový projekt, který jsme si vymysleli před asi 4 nebo 5 lety. Chtěli jsme nejdřív vlastně přitáhnout naše studenty trochu k poezii, protože oni samozřejmě v rámci různých přehledových disciplín mají ve svém studijním plánu i předměty týkající se dějin literatury nebo interpretace. Myslím si, že je to logické, protože řada filmů jsou právě adaptace literárních děl a s poezí měli prostě problémy nebo možná měli nějaký strach z poezie. A tak my jsme s nimi začali dělat takové jednoduché cvičení, že vlastně měli svým způsobem vizuálně interpretovat básně nebo chcete-li adaptovat básně do filmu. My jsme pro ně vybrali nějaké básně, které jsme považovali za vhodné k tomuto účelu. No a začaly vznikat velmi zajímavé filmy a pak jsme si říkali, proč to vlastně neposkytnout učitelům taky třeba na střední školy, že by to mohlo nějakým způsobem výuku literatury a poezie na školách zatraktivnit. A tak jsme takovýchto vizualizací potom připravili víc a připravili jsme i nějaké metodické materiály, nějaké mikrostudie o autorech, o těch konkrétních sbírkách, ze kterých konkrétní básně pocházejí, o jejich poetice a nějaké pracovní listy pro studenty jsme nabídli a tak dál. No a takhle jsme vydali nějaké první DVD, tuším z 14 básněmi a byl o to docela velký zájem. Ten náklad, který jsme udělali, se rozebral a my jsme připravili potom vlastně pokračování, které se už zaměřilo i na to první vydání bylo hlavně zaměřené na českou poezii. A tak jsme se zaměřili i na poezii evropskou a světovou a třeba i jsme už jako cíleněji vybírali něco z čítanek a připravili jsme vlastně ten druhý soubor, který čítá, myslím, 20 kousků. A všechno jsme samozřejmě ještě i vyvěsili na naší vzdělávací televizi, kterou provozujeme, internetovou vzdělávací televizi, která se jmenuje Lucerna TV. A jsou k dispozici jak ty vizualizace, tak jsou tam ke stažení ty metodické materiály. A pokud někdo samozřejmě chce mít ty filmy i fyzicky u sebe, tak stačí, když si napíše k nám na ústav a my mu pošleme flash disk s těmi básněmi, s těmi metodikami. Mě o tohle tématu napadlo, jestli jste někdy jako objevila
návod, jak teda ty děti přivést k čtení zpátky? Je, no tak já nevím, jestli je nějaký návod, jak zpátky přivést k čtení někoho, kdo má 20 let a jako nikdy moc nečetl. Jo? Já možná mám takový jako rodičovský návod, protože mám dva syny a oba čtou a nemají s tím problém. A můj návod, nebo nevím, jestli návod, jo, ale domnívám se, že důvodem, proč jako kniha pro ně není něco cizího a proč knihu vlastně považují za nezbytnou součást svého života, je ten, že u nás prostě kniha doma vždycky byla nezbytná součást našeho života. Máme doma velkou knihovnu, oni nás vidí, jak čteme, my jsme jim četli, když byli malí, opravdu pravidelně. Chodili jsme, nebo oni, když byli malí, tak chodili do knihovny a myslím, že když děti prostě vidí, že ta kniha je součást života domácnosti, vidí knihu v rukou rodičů, je knihovna, která, se kterou se nějak jako pracuje, vidí, že to není jenom pár knížek, které jsou někde jako dekorace. O knihách se doma jako mluví, knihy se rozebírají. Já jsem třeba, můj syn, když jsme přišli třeba od zubaře nebo tak, tak my jsme nikdy nešli do cukrárny, my jsme šli vždycky do antikvariátu si vybrat knížku, jo, jako dáreček. A on to měl rád, protože to bylo od počátku tak a vlastně dneska už já ho nemusím o ničem přesvědčovat. On má svoji vlastní knihovnu v pokoji, chodí si sám do knihovny, chodí si sám do antikvariátu a já ho nemusím do těchto věcí už nějak nutit a nemusím ho nikam zpátky vracet. Tak možná to je nějaký recept, jo? Ale neříkám, že to tak, že to musí vždycky fungovat, ale u nás to teda fungovalo. Jo. Ještě je asi důležité předkládat těm dětem, když ještě z toho nemají rozum, jako dobrou, zajímavou a kvalitní literaturu. Že? A já mám pocit, že teďka existuje tolik pohádek, které jsou tak hrozně jednoduše napsané a jsou tak jako kdyby oproštěné od nějakých jako pěkných slov, hezkých výrazů a květnatých vět, že to jsou opravdu jednoduché věty, rychle pryč, hromada obrázků a nic z toho, že? Určitě ten trh je přesycený vlastně různými knihami pro děti. Já jsem měla to štěstí, že ten můj původní obor, který jsem vystudovala, byla bohemistika a romanistika, konkrétně právě český jazyk a literatura a francouzský jazyk a literatura, takže mám nějaké literární vzdělání a s tímhle si dokážu nějak poradit. Jo? A taky popravdě nepotřebuju vždycky pátrat po úplně nových věcech, protože samozřejmě i v naší knihovně, když byli kluci malí, tak byla spousta knížek, které prostě jsem věděla, že jsou moc fajn, že jsou kvalitní a že se jim budou líbit. Jo? Tak navíc jako děti mají rádi opakování, jo? To zná každý rodič, takže ono těch knížek zase není na počátek potřeba tolik, protože oni většinou chtějí číst třeba půl roku stejnou knihu. Že? Takže u nás třeba jako půl roku nebo rok se četla prostě kniha o kočičce a pejskovi a mladá ratolest znala už všechny ty jednotlivé příběhy. Říkám příběhy, jo, protože to taky, my jsme si vždycky říkali, že se jdeme jako povídat příběhy, jo, ne číst knížku. No. Tak všechny ty příběhy už znal ten, že můj syn naspaměť, takže já, když jsem náhodou chtěla třeba švindlovat, ale jako ona to byla i zajímavá hra potom, jo, tak když jsem třeba vynechala z toho dortu, který pekli kočička a pejsek, nějakou ingredienci, tak on to samozřejmě hned poznal a říká, mami, mami, ale ještě tohle, jako jo, to si neřekla. No, takže jako cesta k nějakému zkracování nebyla možná, ale říkám, jako knížek zas nebylo potřeba v té první fázi tolik, jo, protože první dva roky jsme si vystačili se dvěma.
A potom už samozřejmě bylo potřeba víc a nastoupily samozřejmě i nějaké audioknihy do toho ještě. Ale prostě pak už si jako začal každý z nich vybírat prostě sám, co chce. Já si pamatuju, že jsem vyrůstala na Kráse nesmírné. Jo, no tak. Kostěj nesmrtelný mě naprosto fascinoval. Teda se ještě vrátím na vás jako na odborníka přes ten český jazyk. A protože jste říkala, že už jste skončila s tím melting potem, tak přesto by mě zajímalo, protože člověk jako v dnešní době přijímá spoustu výrazů a cizích slov jako za své. Takže umíme teďka pracovat s lockdownem, používáme slovo transparentní, neustále podcast a podobné jako cizí názvy. A ten melting pot je taky věc, která tak přišla a všichni jsme ji jako porozuměli, aniž bychom se doptávali, co to vlastně znamená. Já jsem si našla, protože teď mě to donutilo jako říct vlastně, co to ten melting pot vlastně je. A já jsem si našla, že je to vlastně tavící kelímek nebo tavící kotlík. Jako doslovný překlad. No, ale mně to vlastně připadá úplně jako geniální název pro diskusní fórum, které se koná v Ostravě, protože Ostrava sama je takový tavící kotlík nejrůznějších národností, jo, lidí, kteří sem kdysi přišli za prací, protože Ostravu považuji vlastně za velmi v tomhle ohledu kosmopolitní město. No a zároveň samozřejmě na tom diskusním fóru, kde je řada scén věnovaných různým tématům a pohledům na ně, tak vlastně taky to diskusní fórum takový tavící kotlík nejrůznějších myšlenek a ideí, takže na nejrůznější témata. Takže mně to vlastně přijde jako geniální. Jo. Ten tak. Název. A ještě se to vejde prostě do toho jednoho anglického výrazu. Takže jako název melting pot si myslím, že je fakt dobrý. No. Je to takový. Ale já jsem ho nevymyslela, jo. Já jsem ho bohužel nevím. No a kdo ho vymyslel? Když je to jako kdyby záležitost, která se týká Ostravy, tak to musel někdo prostě vzít a říct, jako budeme tomu říkat melting pot, protože tam budeme tavit prostě vztahy a kultury a já nevím, co všechno. No a hlavně různé ideje a myšlenky týkající se třeba prostě světa ve 21. století z nejrůznějších úhlů a já si myslím, že s tím názvem přišel René Bystroň, vlastně vůbec první ředitel Melting Potu, ale nejsem si úplně jistá, jestli to byl on, nebo jestli to vzniklo nějakou diskusí mezi ním třeba a Zlatou Holušovou, nejsem si jistá. Tak vezme ještě z jiného soudku. Vy jste někde v nějakém rozhovoru podotkla, že vy jste teda vystudovala český jazyk a francouzštinu, že tu francouzštinu zazne tak jako dobrovolně ze začátku, ale chtěla jste být lékařkou. Jak byste teďka vnímala tu dobu jako lékařka, kdyby to klaplo tenkrát? No, já jsem chtěla být vším možným, jo. Já jsem chtěla být novinářkou, což jsem vlastně nakonec byla chvíli. A taky jsem chtěla být lékařkou, to je pravda. To byl můj velký jako sen, ale pak jsem se prostě na střední škole zamilovala do té francouzštiny, jo, kterou jsem teda začala studovat na střední škole nedobrovolně, protože v roce 1984 jsme si úplně jako nemohli vybrat, co za cizí jazyk další vedle ruštiny budeme studovat, takže na mě prostě padla losem francouzština. Nakonec vlastně se francouzština stala na dlouhou dobu mojí láskou, takže jsem ji pak šla studovat. A to studium francouzštiny na vysoké škole, to už bylo tak, že tam jsem šla kvůli francouzštině a k tomu jsem si musela přibrat tu češtinu, protože
musel člověk v té době studovat dvojobor, který byl předepsaný, jak ta francouzština měla k sobě v té době pouze češtinu anebo rumunštinu. A ještě v tom roce, ve kterém já jsem se hlásila, tak ten obor vypsala jenom jedna vysoká škola v republice. Jo. A to byla teda Filozofická fakulta Univerzity Karlovy. Takže ten výběr nebyl nějaký velký a to rozhodnutí potom bylo jasné. Ale k vaší otázce. No já musím říct, že vlastně lékaře opravdu obdivuju. Jo. Nejenom v této době. Jako pro mě to je profese, ke které já mám opravdu velký respekt a lékaři pro mě jsou do jisté míry jako autoritou, protože když k ním přijdu a hledám u nich pomoc, tak se jim vždycky musím nějak jako odevzdat a musím k ním tu důvěru mít. Jo. Takže já k ním mám jako opravdu velký respekt. Už jsem s nimi zažila ledacos, v dobrém třeba i ve zlém. Nejsem úplně člověk, kterému by se vyhýbali nemoci, takže už mám taky leco za sebou, ale pořád teda musím říct, že to je pro mě profese, která mě fascinuje a které si nesmírně jako vážím. No. Zase je pravda, že s vaší kreativitou byste možná jako strádala v tom lékařském oboru, že tam je všechno striktně dané. Jo, ale já si myslím, že jako ne vždycky. Já si myslím, že i lékaři a i třeba jako vědci v takových jako rádoby daných oborech, tak vlastně tu kreativitu potřebujou. Jo? Já si myslím, že aby člověk vytvořil nějakou třeba novou metodu operace, tak musí prostě být vlastně kreativní. Jo? Takže já si myslím, že to, že se u nás jako ta kreativita nebo to umění jako často jako odděluje hodně od těch exaktních věcí, že vlastně není úplně jako správné chápání jako problematiky. Já si prostě myslím, že to spolu souvisí a i jako vědec v exaktní vědě, když není kreativní, tak úplně jako nemá vlastně co bádat, jo? Protože třeba není schopen najít ani nějaké téma, jo? Ale není schopen jít po nějakých nových cestách. Jo? Já si myslím, že to je jako všeobecný problém naší společnosti, že jsme jako hodně orientovaní na ten výkon a jsme vlastně hodně orientovaní na výsledek. A začínáme to chtít i po studentech. Jo. Vlastně mnohem víc se píšou testy ve školách, i státní maturita z velké části je test. A ten test je vždycky jakoby orientovaný na výsledek. Jo. Vyberte z těchto pěti věd jednu, ve které není gramatická chyba. Znamená to, že umím sám sformulovat větu správně? Neznamená. Jo, a ono ani v té matematice si myslím, že ten výsledek není to nejdůležitější, je, že je důležitá ta cesta k němu, ten postup. A myslím, že na to jsme trochu zapomněli. No. A to vlastně souvisí i s tím vztahem kreativity a nějakých exaktních disciplín nebo exaktních povolání. Ono, ten proces toho vymýšlení je hrozně důležitý a na to některé metody, obzvlášť třeba v té matematice, myslí, ale na druhou stranu ta společnost to nepřijímá, takže jsou jako kdyby neustále upozaďovány. Jo. Já si vím, že třeba moje dcera měla Hejného metodu, která právě na ten proces myslela a bylo to šikovně vymyšlené, akorát, že to nebylo dotažené dokonce a nebylo to přijímáno velkou částí třídy, no. Takže škoda. Já se chci zeptat na vaše plány další. Co vám uzrává v hlavě? Co byste chtěla ještě zrealizovat? Toho by bylo. toho by bylo, jenom kdyby bylo víc času a větší prostor. Ale
v nejbližší době určitě prostě je to dokončení nějakých projektů, ať už těch slovenských v tuto chvíli vlastně v nejbližší době je to dokončení třeba těch slovenských audioknih nebo dokončení některých filmů z cyklu Ostravské kulturní stopy. No a potom se uvidí, jako dlouhodobé plány jsou, ráda bych s kolegy třeba natočila taký dokument no vlastně to nechci prozrazovat. Tak to nechte jako tajemství do dalšího rozhovoru. Prostě plány jsou, ale jak to všechno dopadne, to se uvidí. Jako dělat je pořád co, jo? Zrovna patřím mezi ty lidi, kteří, když skončí jeden projekt, tak už jim většinou na stole leží další. Jo? Takže ono to nejsou žádné nějaké velké asi věci, které by vyhrávaly festivaly, ale jsou takové věci, které třeba mě i kolegům z Fiducie a snad i pár lidem v Ostravě dělají prostě radost, protože vytahují třeba nějaké zapomenuté skutečnosti, ze kterých je mimochodem vidět, že Ostrava ani třeba na začátku minulého století nebyla jenom tím industriálním městem, ale byla opravdu i městem s velmi zajímavým kulturním podhoubím, které sledovalo i dobové moderní trendy. Vy jste ostravská patriotka, že jo? Můžete se tak nazvat? Ale asi ano, jo, asi ano. Dlouho jsem uvažovala, jestli bych třeba chtěla žít někde jinde a měla jsem samozřejmě nabídky třeba odejít někam za prací. Ale já musím říct, že já si jako nedovedu úplně jako představit, že bych odešla z Ostravy nebo z toho regionu. Jo. Možná si dovedu představit, že bych se usídlila někde v Beskydech a dojížděla prostě do práce, a byla blízko i svým přátelům v Ostravě a tak dál. Ale jako úplně si nedovedu představit, že bych jako vysídlila úplně z toho moravskoslezského regionu pryč. Jo. Nějak jsem tam zasazená, vlastně je to docela zvláštní, protože jako člověk, který se pohybuje v oblasti filmu, tak jsem vlastně dennodenně nucená dělat nějaké rozhodnutí ze dne na den, z hodiny na hodinu, měnit věci podle situace. A to mě nedělá problém, ale pokud jde o to jako místo, kde žiju, tak tam já jsem nějak jako navázaná a tu změnu vlastně jako nemám úplně ráda. Jsem fakt jako člověk, který se docela rád vrací domů, jsem takový v tomhle ohledu docela zápecník. No. Zápecník je krásné slovo. No, já si myslím, že ohledně Ostravy to má takhle jako spousta lidí, že jsme taky tady zakoření, pořád máme tendenci obhajovat to naše město, které má takovou nějakou pošramocenou pověst. I někdy mám pocit, že jsou reportáže v televizích a jak se zeptají nějakého Ostravana, tak si říkám, že ani ta mluva nevypadá moc reprezentativně a že působíme trošku jako křováci. Takže taky pořád obhajuju Ostravu, kudy chodím, ale já si myslím, že Ostrava už dávno nepotřebuje obhajovat. Já si nemyslím, že by Ostrava potřebovala nějakou obhajobu. Já nemám nic ani proti té mluvě, tak prostě to nejenom k Ostravě, ale obecně k danému regionu patří. Ale já si spíš myslím, nebo často se setkávám s tím, že Ostrava neustále jako z vnějšku bývá jako do toho pasovaná. Jo? Já úplně nemám ráda ty nálepky typu, že Ostrava rázovité město prostě a tak. Tak Ostrava má svá specifika jako každé město, vznikla nějakým způsobem, takže samozřejmě
svá specifika, svou historii má, ale fakt si nemyslím, že by byla rázovitá. Já vám, Moniko, moc děkuji za moc příjemný rozhovor, že jste nám poskytla film, který můžou vidět diváci a můžou sdílet tu krásnou poetickou atmosféru, která tam byla nastavena, a můžou vidět třeba to naše covidové podhoubí trošku pozitivněji. A přeju moc úspěchu a hlavně energie a síly do dalších kreativních nápadů a projektů. Já vám moc děkuju a přeju samozřejmě i vám spoustu dobrých nápadů a zajímavých hostů. Děkuju moc. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou.